opřel. Teďka v týdnu tady vykládám no ani o tom nemohu, máme poškrábano nějaké. Tadyhle, jak je ten počkej, já ti řeknu. Adelka si asistuje u to. Počkej, jak s ní dostaneš, že se na to nevykašleš. Mami, natočíš ty mě jako půvačku. To přidrž. Mami, natoč mě. Mami, natoč mě. Podívej se, já si vezmu telefon. Haló? Tatínek ho má v nabíječce. No, čau, jak se vede? Kdo si to má pamatovat ten celý rok? Co? Zpíváš mi requiem, žijem a nežijem, když vystačí nám tvůj příjem. Tak víno pijem, s tebou chci pít ránem si kravím. Dám pochodří, to se ví stokrát ne, když víš, co nehledáš, tak je to zlé. Já vím, že zpíváš mi requiem, žijem a nežijem, když vystačí. Jak párek šílenců můžem se stát s pověstí o bylech milenců. Pojď, ráno dáme spát, vítrovou zpíváš, o tichu náš příběh říká, zpíváš mi requiem. Žijem a nežijem, když vystačí nám tvůj příjem. Víru pijem, já vím, že zpíváš mi requiem. A já měla jsem vztek. Ano, Petřík zkazil mi každý hřích. Vyrazil z domu jak zorostěn. I Marty a toho a Sparty, že ví, jak to chodí, co si pro mě hodí. Vždycky táta řek a já měla jsem vztek. Můj syn si přivede k nám, jak mi táta řek, a ať má klidně vztek. Žádný Marty a Bohol a Sparty, vím, jak to koledry, co volí. Tak jo, mi nevím, pátek sám, kdo je tu, jestli on či já. Na lásku přece musíme být dva. Jeho mládec už vystřelit, tak nechám tě já si slepý jako patrona, neprevělný znak, što ruku vydá. Hej, ty snad spíš, amor má tak to je můj kříž. Komedian. Co objednáme matýskou svíčkou? Jo, malou svíčkou si dáš. Jinak nebude žádný ten. Nepřepadni do toho stolu. Spadnou na tebe svíčky a... Ne, že musíte stejně, která jsou taky střední, než stejně furt do vlasů. To bude jednoduchý. Dneska jsi zvaný, jaký to objednám.
Ty brzdě, já jsem si uvědomil. Mám ti, prosím tě, to tam na stole. Jsem dej mi tu mašličku z toho. Ale ne, to bude... Pozor, to budou karty určitě. Toč se na kameru. A jo, teď já to vidím. Teď si Aškovi oči. Prhej. Hej, ty Ty brzdě. brďo. Cigarety. Ježkovi oči. Co to je? No jo. Ty jo. To je pro maminku určitě. Kaš? Ukáž. Je tam něco napsaného? Ne. Tak to bylo jenom na vyplnění. To je pro maminku, má od Pety Krauzové. Tak já počkej. Ne, to jde varunce tohle. Tak ať to rozbalí, jo ne. Ať ty rozbalíš tam ten velký, protože tam bude. Co to je, Matýšku, tohle? Nůž. No, zase. Teď máš svůj, ne? Hele. Ty jo. Viděli ten papír? Jak tam na to je vidět? Marku, ty ho slož, to je rozdělit. To generál. Ty brdo, co to je? Mobiláči. To je už to zastaví. Mobil. Čí to je? To je super. Tati, čí to je mobil? To je pro Verunku, víš, že maturovala, to má. Pojď, ukaž mi to. Tak až si ho prohlídne, a ti ho půjčí. Dej do krabičky, pozor, ať to nerozbiješ, ano? Ukaž ten mobil. Mu do ruky, prosím tě, ať se na to podívá. Ale dáš ji hned zpátky, jo, jenom se podívej, jak vypadá, Prosím jo? tě, Roka, slyšela jsem to jednou. Co říká? To je úplně super, 3krát mi to řekla. Takhle, brouš, počkej, takhle, dívej. To se to otvírá. Je tak tato. Tady se pouští. Tak ty peníze už nepotřebuji, co se tak schání. Strašně to tak si mi pochybí, ty Tak 2000 Ale tak oni fakt neví. Ne, ty úplně. Ale já to dořešíme. To dořešíme. můžu se zeptat. Tak, dobrý. Dejte mi. Tak ho vrať zpátky, zavřu to a vrať ho A Verunce. Dolko, počkej, že to tam. Tak. A kdo zdědí toho A druhého? ten já, tenhle. Co? To žádný dědění nebude. Ukaž, pojď. A tak Vorunka bude mít 2 mobily? Ne, jednu Se kartu. nestarej, teď jsme tady na oslavě Verunky. Nůž. Si přemej. Počkej, ale tam nějaký drátek. Tam ne. Jo. Ne, Máš tam to ne. 3 ryby. Podíváme se na A to. tam to druhý já. Nesmí. Můžu to přeříznout? Já ne. Co to je? Pozor. Pozor. Aha. Počkej. Tak. Co viděl? To nevíš, to nemohla vidět. Ukaž, tak se to rozdělalo. Já ti tam chci vytáhnout na tu smyčku. No tak to moc krát děkuju. No, si to ještě nevíš, že to je pro tebe. Ty víš, že to je pro tebe? Tak se to rozdělalo. Vážení profesoři, závěr roku by se neobešel bez tradiční hudební dílny. Tentokrát je s podtitulem Ohlédnutí za druhou polovinou 20. století. Zazní zde nejen písničky a melodie ze 60. až 90. let už minulého století, od skupin jako Queen, Beatles či Olympic, ale také scénky, tance, módní přehlídky a ukázky z filmů i muzikálů. Malou změnou v letošním programu je, že se nejedná o soutěžní vystoupení. A tak se pro některé studenty bohužel úplně vytratila motivace k práci. Věřím, že i přesto budete mít možnost hlédnout kvalitní čísla a oceníte snahu všech bouřlivým potleskem. Slavná perší skupina Queen v Československé republice. Slavná skupina bude tančit jen a jen pro vás. Big disgrace.
zabili chlapa z Liverpoolu. Když ho zabili, žijem bez idolů. Tenhle nápad se zrodil do toho silného odpoledne ve 2 hlavičkách a ty 2 hlavičky by se s váma také chtěly rozloučit. Zatracená škola. Škola je nutná, říká babička. Škola je mládí, říká maminka. U vás taky. Škola je nutná, basta. A spadla klep. Počkej. Určitě říká táta. Samozřejmě. Já mám školu ráda, to jo, moc. A moc se mi po ní občas stýská, když jsou prázdniny. Když jsem ve škole, tak se mi zase stýská po prázdninách. Stýská se mi někdy tak moc, že na nic jiného nemyslím. To pak z pobrda dostanu kouli a doma se opakují ty keci o základu života. A kantoři? To jsou lidi naučení a nahučení. Kantory mám ráda, ale je některý. Ty člověčí a mladý. Hej, ty jsem přes 50. Vlasy mám zvonivě stříbrný. A když se směje, vypadá to jako, když padají kroupy ze střechy. A když se zlobí, bouchá pěstí do stolu. A nadává. Sakramenský děcka. Ale je moc člověčí a ukrutánsky mladá. A jak recituje. A nebo když nám něco čte, tak nikdo ani nedýchá. Když dává pitku, je smutná jako žel. Ale když někdo umí zajednat, tváří se jako by dostala cukrle. Čadinka je prostě prima. Matikář člověčí není. A každý, co nás učí dělat, ten teprve. Pořád se usmívá, ale ještě nikdy jsem ho neslyšela smát se. A když zkouší, mává rukama, jak tady bych chtěl plavat kraul a přitom vždycky nemá žádnou vodu. Když vykládá novou látku, ťuká tuškou do stolu. Když slyším to ťukání, se mi smát a myslím na prázdniny. Přitom je dělá celkem fajn. Doma se s mamkou ovšem povídáme. Mamka je taky člověčí. To táta se zlobí. Prý mám ve škole dávat pozor a nezdržovat maminku. Že jemu se to řekne, bo neslyší to ťukání a nezná ten ukrutánský sex po prázdninách. Je! Prázdniny! Prázdniny! Prázdniny jsou tady! Konec.
hudební dílna je u konce, stejně jako letošní školní rok. Zbývá už jen poděkovat paní profesorce Peškové za obrovské a vám za ten bouřlivý potlesk a za pozornost. Přeji vám nádherné prázdniny a v září se čau. Dobrý den. Tak co, Matisku? Adelko, pojď, honem. Budeš foukat? Budu. Tak počkej. Kolik tam je těch svíček? Spočítej to. 1, 2, 3, 4, 5. Je to dobře? Jo. No tak to jsme rádi. Tak zkus foukat. Jsme se trefili. Super. Hezky. Špatná baterka. Ty brďo, tak co jsi to dostal? Becherovku, jo? Kořálku? Pro koho je Becherov? Tak, Slivovice. Nech to. No, tak mu to řekni. Od koho dostal tu Slivovici? To je Slivovice? Maty se říkal, že je to Slivovice. To jsi dostal. Tak víš Od co, Matisku? babičky. No to je od nás. Pojď, já ti jdu popřát. Všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví. Je ti 5 roků, už jsi skoro velký kluk. Víš? Jo. Tak všechno nejlepší, ano? Jsi velký chlapeček, máme tě rádi. Další. A pak půjdeme hrát. Tak všechno nejlepší, Miláčku, hodně štěstí, stílí Marku. Dej mi takto. Tak to bylo krásný přání, to bylo nádherný. Hlavně, ať seš co? hodně štěstíčka, zdravíčka. Hlavně poslouchej, neodmlouvej a víš hezký dárky. A když A to... abys byl na mě hodný. Jo. Ne, ale vždycky. Tak. Kdo ještě ti nepřál? Maminka. Všechno nejlepší, hodně zdravíčka, štěstíčka, krásný narozeniny, konečně ses dočkal a já ti přeju krásný. Děkuju. Tak co, miláčku? Co s tím provedem tady? No, tak to rozbalím. No, Počkej, to ještě není Nejdřív to všechno. zapijem. No ještě nemůžeme něco zapíjet. Jak to, že ne? Tady bylo ještě něco. Co tady bylo ještě? No, tady byl ještě jeden ten. tak honem. Počkej, tak já to Tatínku, víš, dole, polož já tu si- Ne, flašku. to už ne, to všechno. To bude moje. Ne, tohle bude moje. Nasypě. Tohle bude moje. Co se stalo? 16. Ale ještě, a mám ty třeba. No a co? Pan Matýsko, A může. Já můžu, já si klidně dám. Tak co? Je to super. Všechno nejlepší, hodně štěstí a zdravíčka. Aha. K svátku. To je všechno. No, to všechno máš, ne? Jo. Máš nás, ne? No, to je paráda. Abys měl zdravý koleno. Abys nemáš důvodnej. Aby nás nemláčil. Smrtoc si zub. To bych chtěl říct, že jo. Hodně štěstí a zdravíčka. Aha. Štěstí. Zdraví, ať tě nikdo nezlobí. Ať jsi pořád na nikoho nejde. Hodně štěstí, zdraví a A. hlavně máte hodně děti. Jo. Tak mám to. Pojde. Počkej, to neslyším.
lepší, hodně zdravíčko. Děkuji. Ty špunty si schovám. Tak já se nebojím. Bocholová! Já se nebojím. Ani já ne. A ne, ať do kamery. Dělej. To puchne víc. Bocholová! To není na moje srdce tohle. To je na moje. Počkej. No, sedíš proti oknu, já už to další dobu nevydržím. Já mám pouze, ale pouze jedny nervy. Hele, jak leze, jo, dívej. Leze, pože, nedá pokoj. Až tam leze. A ty to je bomba, víte? Ale to budeme mít dír tady. Ve stropě. Počkej! Tak pojďte, jdeme na to. Máš šalonky. Slyšíš, Mati? Slyším. Tohle jo, viď? Ta naše mamka improvizuje. Jak ty jahody, víš tam. Maminko, na? No, Tak, vždycky se na ně tak vzpomenu. Matýsku. Hodně štěstí, hodně zdraví.